Do držky, no. Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu to bude airsoftová akce. Tato akce se konala na Točné v Praze. Na akci se sešlo přibližně 30 až 40 lidí a hrál se klasický tým Deathmatch. Celou hru hrají s AR-15 od EPES Airsoft, kterou jsem dostal na otestování a konkrétně se jedná o Gun Level 3. Kompletní video recenzi chystám, takže zatím se můžete podívat, jak střílela přímo v praxi. Měním. Vidíš? Jo. Ty daleko? Tak 50, 60. Mám, mám. Máme někde nějaký to? Kde se kdo, jako, nebo víte, kde zhruba se... Vůbec, ne. Prej nevíme nic, jako kde kdo je, nebo tak. Já jsem snad necíl. Protože vzor 95 je vhodný do našich podmínek. A few moments later. Ta hodina 60 plus. Ty vole, neříkej, že nemáš. A já ji dostal a on ne, jako jo. Tak to jdi do prdele. Mám, dobrý, ale ty taky, frajere. Tak ty vole, nesem. Ty si nedostal, tak seš pánku. Na zdi tamhle vidím nahoře. Ne, ne, ne. Tam bylo milion větví. Mám! Aha. A je tam schovaný za tím druhým betonem. Za tím zálenější. Dotáhni to. Teď k tomu prvnímu betonu. Tady napravo? Jo. Jo, OK. Jo. Tam mě ale se smahne asi, ty vole. Jdu na ten levej, jo, tady. Ne, na ten pravej, na ten pravej. Na ten pravej, kde on je schovaný za tím druhým. Aha. Jako za tím druhým nalevo, jo? Za tím druhým na pravej. Aha.
Dobrý. Vypadá to, že můžeš. Kreju. Dobrý. Sorry. Mám. Do držky, no. Dobrý. Zde jsem chtěl rychle tohle křovíčko oběhnout, ale jeden ze skupinky byl rychlejší, vyběhl nahoru a trefil mě přímo do zad. Mám. Já to taky jste. Jo, kraju. Teď se tam něco myhlo. Můžeš. Mám. Takže jo lidi, tohle by bylo pro toto video všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeň dát like a odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus. To nejlepší, co můžeš pro podporu mého kanálu dělat, je toto video sdílet nebo poslat svým kamarádům. Zaručeně mě podpoříš i zanecháním odběru a zapnutím zvonečku s upozorněním a nakliknutím lajku u videa. Měj se a u dalšího videa zatím servus.